akože nič iné sa tu nedá okolo mňa riešiť. Big Brother Productions presents Lara Croft a mesiční kámen Inku. Laro, dokázali jsme to. Zničili jsme sluneční i měsíční kámen Inku a opět jsme zachránili svět. Seš nejlepší. Ještě já jsem na tím tak rozmýšlela, že jsou tu dva světy. Prvý svět je tam, keď označuješ a prostě hráš a musíš jít bez citov. A druhý svět je tu a kde si podle mě sám sebou alebo hráš. A já možná povedat, že já nehrám. Last for Christmas.